A když se na vás, chaso, dívám, znám vás všecky odmala. A já dobře vím, že s váma ve škole nebyla nikdy žádná otrava. Ale aj přesto jsem si jistý, že jsem byl první, komu ve 4 letech u babičky poprvé své nahé tělo ukázal. Strýcu, puste se mu Veronku Horova a večer na Horovu zábavu, abyste se s tím mohli večer zatancovat! Muzikanti skvělí a ten tvůj klarinet duší nám doma do uší jak flašinet.